Ahoj, vítejte u našeho videa. Dneska je 23. května. Zamávej. A tohle je naše výprava s Martinem. Jsme blízko Třeboně. Martin si koupil nový pruty. Tohle je deeper, ten Martin nahodí do vody a pak uvidí, jaká tam je hloubka a jestli tam jsou nějaké ryby. To je zápěr. Tak Martin má rybu, tak schválně, co to bude. Když koukej na něj, co to je za kapr? Tak, tohle je první kapr naší výpravy. Kolik tak měří? Tak 40 centiáků. Nestíhám názor. Martin má druhou rybu, nestíhá ani nahazovat. A bude to asi zase kapr. A kapr nám utíká. Martin má třetí rybu. Ta už nám snad neuplave a budu jí moc nahrát. No a pryč. Je pryč? Sakra, tak nic no. Martin má na prutě čtvrtou rybu. Tak uvidíme, co to bude. A je to další kapr, kolik tak měří? 45. Čau. 45. Dík. Utíkej. Díky moc. A pouštíme ho zpátky. Martin má pátou rybu. To je těžký. Je to těžký, jo? A je to kapr. Kolik měří? Asi kolem 50. Tak kolem 50. Martin má šestou rybu. Asi to bude zase kapr, že jo? A to nevadí, aspoň víme, co máme čekat. Večerní karp. Fotka? Tak, milí diváci, pro dnešek je to všechno a uvidíme se zase brzy. Zamávej. Super, tak zatím ahoj. Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska je neděle. Tamhle je Martin a tady máme takhle košík. Máme toho hrozně moc. Půjčili jsme si i člun a jdeme na to. Všechny místa jsou zabraný, veď? Tak budeme muset být tady. Tak, my máme s Martinem romantiku na člunu. Už jsme tady oba. A je tady krásně. Na člun jsme si spolu vzali deeper a koukejte, kolik tam bylo ryb. Jsme zpátky na souši, Martin už má nahozeno a čekáme, až něco chytí. No. Teď dává Martin boilies do PVAčka. PVAčko je takováhle síť, která se rozpustí ve vodě. Tak co, těšíš se? Až něco chytíš? Jo, tak super. Tak Martin má konečně první rybu na prutu za dnešní den. Tak a je to kapr. Díky. Tak Martin má druhou rybu na prutu. Tak a je to krásný lisec. Martin má třetí rybu na prutě. A je to další kapr a má poraněnou hřbetní ploutev. Tak Martin má čtvrtou rybu na prutě. Co to asi bude? Můžete hádat. Bude to asi zase kapr. Tak a je to další kapr. Pěkný. Tak utíkej, takhle. Utíkej. Martin má šestou rybu na prutě. Začíná se to docela rozjíždět.
Máš ho? Kapra jsem nestihla natočit a utek nám ještě cejn, takže to byla 7. ryba, jestli se nepletu. Tak, 8. ryba a je to zase kapr. Martin má dalšího kapra. Kolik měří? 40 zase. Tak 40. Utíkej. Tak a máme tady ještě dalšího kapra. Je trošku sladší. Tak a Martin má zase dalšího kapra. Já už to nestíhám počítat, takže už to nepočítám. Dobře. Martin má na prutu další rybu. Tak a je to další kapr, naprosto nečekaně. V tom bude krásná pískovna. Tak my jedeme zase na ryby. Ještě jsme se stavili v rybářství, ukáž. Máme háčky a krmení. Co to je za příchuť? Mango. Tak Je to mango. A jdeme. Dneska měníme lokaci, jedeme na pískovnu Toušť a uvidíme, jak se nám tam bude dařit, že jo? Martin má záběr. A je to kapr, kolik tak měří? 50. Takže asi tak 50, je úplně krásně zdravý. No teďka nehodím. Martin má na prutu další rybu. A je to další kapr. A je taky moc hezký. Martin má 3. rybu na prutě. Prej to vypadá, že to bude nějaká velká ryba. Já se z toho poseru. Co to je dobré? Dlouhý jak svině. Martin chytil strašně velkýho kapra. Vůbec nedokážu odhadnout, kolik má. Asi podle mě možná metr i. 88. 88? Ty jo. Dobrý. Moc děkuji. Je čas. Martin má další rybu na prutě. Je to, myslím, už 4. ryba a bude to asi zase kapr. ...65 třeba. Tak a Martin chytil krásného cejna. Martin má na prutu nějakou hrozně moc velkou rybu, protože je prej strašně těžká. To podbírá kusko. Martin chytil další velkou rybu. 86. 86? Jo. Ty krás. Tak jdeme na to. Ahoj, dneska je čtvrtek. Dneska jedem zase na pískovnu Tušť. Já jsem to říkala špatně Toušť, ale je to teda pískovna Tušť. Takže uvidíme, jestli se nám tam bude dařit jako minule. To tam Martin chytil 2 obrovský kapry. Jdeme zase použít Deeper, aby nám to ukázalo, jaká je tam hloubka a kolik tam je ryb. Takže tak. Tak Martin teďka hází boilies, to jsou takové rozpustné kuličky do vody. Takovouhle kobrou, to je ta tyč, abychom nalákali ty ryby. Tak, teď nám tady plave nějaký had. A ona tam asi loví žábu, protože ona tam skočila, ježiš.
Tady je ta žabička, kterou loví ten had. On tady před chvilkou byl, ale pak zase odplul zpátky, protože se leknul Martina. Tak snad ji nechytí, protože je mega roztomilá. Martin má nějakou rybu na prutě. Jako, bude to nějaká středně velká ryba. Tak prej středně velká ryba, tak uvidíme. A tady je, kolik tak měří? 55. Tak 55 cm. Děkuju. Martin dá vždycky ty ryby takhle pusu a pak ho pustí. Tak ten to chtěl mít rychle za sebou. Martin má naproti druhou rybu. Tak, je to zase kapr. Můžete si všimnout, že je i takhle poškrábaný zatření. Martin má dalšího kapra. Kolik tak měří? 55 zase. Tak 55 asi. Dobrý. Martin má dalšího kapra a je to lisec. Martin má další rybu na prutě. Prej to vypadá zase na nějakou velkou rybu. Martin se snaží dát rybu do podběráku. Drží ho takhle mezi nohama. Tak snad tu rybu chytí. Tak, Martin chytil zase obrovskýho kapra, má asi 75 cm a je moc krásný. Martin chytil dalšího kapra a měří tak 50 cm. Martin chytil cejna. Kolik tak měří? 40? 35. Tak 35 až 40 cm. Cejn teďka dělá mrtvýho, protože je to jeho obranný mechanismus. A už se rozhejbal a už plave. Tak dobrý, žije. Uf. Pro dnešek je to všechno, my už jedeme domů, takže se mějte zatím hezky. No, Martin by si mohl teda umýt tady sklo u auta. No a uvidíme se ještě asi zítra, veď? Pojedeme na ryby a to bude asi nejspíš poslední den. Ahoj naši věrní diváci, my dneska zase jedeme na pískovnu Tušť, tak snad tam něco chytíme, veď? My už se takhle připravujeme s Martinem na cestu. Koupili jsme si esíčka a půjdeme takhle dozadu. Martin ode mě k Vánocům dostal tenhle nový hezký batoh na pruty. Vyzkoušet novinku. My jsme na místě, jsme tady skoro sami, akorát tam se někdo koupá a je fakt mega hezké, nějakých 23 stupňů a snad i dneska chytíme nějaký ryby, veď? Jasný. Martin má na prutě malou plotici. Je to teda plotice, podívejte se, jaký má hezký oranžový oči. Martin chytil cejna. Martin chytil kapra, kolik tak měří? 55 zase. Tak 55. Martin má dalšího cejna, kolik tak měří? 35. Tak 35 cm. Má krásný ty ploutve. Tak, tohle je konec naší výpravy. My moc děkujeme, že jste dokoukali až sem. Zamávej. Mějte se hezky a brzy se zase uvidíme. Nezapomeňte dát like, odběr a komentář.